Ahoj Joe, chtěla jsem se tě zeptat, jak hodnotíš turnaj Unibet Open v Luganu a jak jsi byl spokojený s organizací tohoto turnaje? Čau Katko, tak turnaj hodnotím určitě pozitivně. Myslím si, že organizace byla bezproblémová, velmi dobře udělaná. Neznamenal jsem vlastně nic, co by mě jakkoliv vadilo. Všechno probíhalo úplně hladce a měli velmi dobré jídlo připravené pro hráče. Myslím si, že prostě všechno bylo bezproblémové a všechno hodnotím kladně. Nenapadá mě nic, co bych teďka navrhl vylepšit. Snad jediná malá vada na chrásce stačila o hodinu později, ale vzhledem tomu, že se to v průběhu turnaje dohnalo, tak tohle to ničemu nevadilo. A jak hodnotíš svoji cestu turnajem? Tak moji cestu turnajem nehodnotím nějak extra, protože jsem samozřejmě neuspěl a vypadl na konci prvního dne, což samozřejmě neúspěch, ale jak to v pokeru chodí, tak často s tím nejde nic moc udělat. A myslím si, že jsem hrál standardně, jsem neudělal žádné chyby nebo něco, co bych nějak později litoval, takže myslím, že jsem hrál docela solidní poker. Dobře, co se týče struktury turnaje, je něco, co bys na ní měnil? Tak takhle narychlo mě nic konkrétně nenapadá. Myslím si, že levely a i struktura blindu byly udělané adekvátně počtu hráčů. Vlastně pořád bylo dostatečné množství čipů, s kterými hrát, nebylo to nějaký turbo ani obráceně, že se hrálo šíleně dlouho. Myslím, že to bylo udělané, jak říkám, adekvátně vůči počtu hráčů. Je nějaká henda, kterou bys tady rád zmínil? Myslím si, že z těch velkých her, co jsem hrál, tak bych asi neměnil. Nedali tu vlastně žádného velkého rozhodnutí. Možná, nebo spíš určitě by se našly nějaké menší hry, kdy jsem mohl někde vyhrát o něco maličko víc, nebo někde prohrát o něco méně. Případně jsem nevyužil někde sebrat vlastně zadarmo blindy nebo něco takového, ale takových spotů je určitě v každém turnaji hodně, takže jak říkám, myslím si, že jsem neudělal žádnou výraznější chybu. Odvezeš si z turnaje novou zkušenost? Tak určitě si odvezu vlastně poprvé vzpomínky na Švýcarsko, protože jsem vlastně poprvé ve Švýcarsku, což je samozřejmě určitě zajímavé a určitě si budu pamatovat. Kasino se mě líbilo, je to takové kasino tradičnější, bych řekl, než jsem třeba byl zvyklý. I když teda podle těch e-mailů a předchozích doporučení jsem čekal, že to bude ještě malinko tradičnější, když nám doporučovali, že všichni máme mít obleky a tak, což byl jsem překvapený, že až tak striktně dodržování není, ale jinak si myslím, že to je pěkné kasino a líbilo se mi tu. Určitě myslím si, že reprezentace profi poker týmu byla úžasná, že je to i taková první akce tohoto typu a věřím, že i do budoucna se vám bude dařit a že se to bude zlepšovat a že bude líp a líp. Takže děkuji za rozhovor a přeju ti hodně štěstí do dalších turnajů. Děkuju. Jo, já také děkuju a myslím si, že už to, že se vlastně jeden z nás Čeky umístil na placených místech, je docela slušný úspěch a myslím si, že to můžeme očekávat, že v budoucnu to bude vlastně třeba ještě něco lepší, aby mi trošku štěstí, tak to třeba někdo, jak se říká, trefí pořádně. Čau. Ahoj.